dneska je to po dlouhé době komentovaná minihra, je to Lucky Race, hrajeme na randymc.d, i máte tady na obrazovce. A je to vlastně minihra spočívá vlastně od parkouru plus otevírání Lucky bloků. No tohle já nechci, ale to taky nechci. Jo, a mně se to jakoby teď... Tenhle hajzl mě tu zabíjí. Nemám rád. Cípni. Takže tak. Děláš si srandu? Vůbec nemůžu skákat. Já nemůžu vůbec skákat, jo, to je ne na nic. Ale teď už fakt. Z začátku jsme dostali blbý věci, takže za to mohly věci. Takže tak. Tak. A Lucky Race je teď hodně asi populární minihra, kde ji točí Marvex, viděl jsem i u Netrexe a to mi fakt sere. Omlouvám se za prosté slovo, ale jiným způsobem to pak vyjádřit nešlo. Jinak hrajem mapu Mushroom. No konečně, už jsem se že to bude další. Ale jako vůbec nemáme dobrý věci, musím říct. No to je úplně k ničemu, jo. Na to, že jsme to začali s pěkným failem, dotáhli jsme to hodně brzo. A jdeme na to dál, no. Uvidíme, možná dáme 2 hry, možná 1, ale ze začátku jsme to pěkně failnuli. Ty taky. Ty mají 8, nemáme tolik checkpointů. 5. S tím musíme něco udělat. Jo, tohle je easy. Tak. Vůbec nemáme super věci. Jinak tyhle věci se berou na to, že potom ke konci je PvPčko, což hodně někteří z vás ví. Server je pro originálku 1.8+. Takže tak. Tak a po dlouhé době máme teda komentovaný a máme tohle. To je zatím nejdůležitější, co máme. Takže tak, doufám, že videjko se bude líbit a je to i taková informační, vlastně informační, ne video, no video vlastně. Je to vlastně informační, že máme 150 odběrů, zase jsem neskutečně rád. A máme jenom 40 zhlédnutí na videjku. Tím musíme něco prostě udělat. Takže bych byl rád, kdybyste videjko sdíleli, aby jsme už normálně měli přes 60 těch zhlédnutí na channel, teda na videjku, aby jsme měli prostě přes těch 60, protože se to už, no možná už by se hodilo přes 100. A samozřejmě nesmím zapomenout i na lajky, protože lajky se taky neskutečně hodí. Takže tak, teď doufám, že nazbíráme nějaké dia věci. No ale zatím si to dáváme pěkně. Viděli jsem provizorní parkour. Skilla. No to ne. To se zasmáli všichni, jo. Všichni to četli, napište hahaha. Jo, tohle neskočím. Já jsem si to věděl, protože tady se musí na to fakt rychle. Takže budeme šetřit síly. Protože tam jak jste na ty kládě, tak tam ty klady musíte rovnou naraz skočit. Takhle jako. No, takhle. Tak, máme další potion, to je výborný. Nechcípneš, jo? Jsi takový les. Tady nevím na to, jak to mám vzít. Budu se s tím držovat, protože... Nice, jak jsem skočil. Jo, tady to už jsem nedal nikdy. Jako tady ten modul vlastně by se tomu dalo říct, jo? Takovýhle modulek jsem vlastně dal a tady musíme po žebřících, těžký jump. Tak, teď projdeme tudy, za 5 minut končíme. Jinak máte 3 životy v tomhle tom, máte 3 životy prostě v tom PvPčku. Já myslím, že nedáme ani 1 kill, jelikož to je jeden důvod a to je ten, že vůbec nemáme za A dobrý věci a za B vůbec jako
Neumím PvPčko. Ale držíme se na nice. Se mi líbí, zatím máme dobré věci. Hodně dobré věci. Zde nemáme ani elíky. Druhý chestplate, ne. Ne. Tak jsme se zasekli. Nebo ne? Nebo fakt ne? Jo, tohle bude něco těžšího pro mě. Jakož to je fakt těžký. Oni mají 17 checkpointů, já už myslím, že už je tam konec. A my máme kolik? My máme taky 17, takže on to nikdo z nich ještě nedal, jo? Tady to nikdo z nich nedal. Já vím, že tuhle mapu natáčel Marvek. Tak to nevím, jak mám skočit. Vím, že tuhle mapu natáčel Marvek. To vím, ale nevím, jestli teď na souhu, anebo s týmem Bauchičem. Kdy to ale točil. Kdy to přeskákal, jakoby. Ne, proč jsem dal ten shift? To už vím, jak na to možná. Tohle je ale fakt těžký, no, ten modul pro mě. Ale uvidím, že i pro ostatní. Dobře. Dobře. To dávám. Máme 3 minuty na to. To někdo z nich přeskáče, ne? Protože už myslím, tam je konec. Je tam konec a já si to zatím srovnám s tom. Tady vyhodím ty blbosti. Máme docela dobrý letvary, to je super. Ty blbosti zatím vyházím, ale už to vím, že už tohle nedám. Jo, taky chestplate jsem radši vyhodil. Máme Winter Potiony, takže máme srdíčko navíc a teď se omlouvám, teď se mi to zapla stránka. Tak už jsme si vypli. Tak. No nevadí. Tak to dáme, ne? Tak. Nevadí. Ale dostali jsme se tam, ještě bylo jenom pár fakt kroků. Takže se to měli. Nevadí, no. Jo. To je to, co nenávidím na tom. Tak ale to snad dáme, ne? To dáme, tyjo. Jsme pořádní. My jsme lamy. Pojď. Normálně to dáme. Soukne. Nerozumím, kámo. Nebo německý. Jinak je to německý server, asi když tam je randmc.d, že jo, easy. Pojď, to dáme, to dáme. Beat, mile out. Wow. Neumím. Nebudu to radši psát. To je fakt německý, neumím. Oh, this is... No, ale jako první je Noax a dál 07 Camp Nugel HD XX. No, my jsme čtvrtý. Jinak jmenuji se Mixapy 46. Takže na originálních míčkách potkáme za ten nick, za normální nick, za It the Fucklera potři nejvíc na Killplay. Nice. It's a mimi. This is very big though. Tak toho bude jako toho bude fakt pohromada. Ale jedno musím říct, skoro jsme to rozkákali, jo. Můj zamínku. Ale protože bychom to doskákali, to neskočím. No, jasně, jsem si to nesmyslel. Ale jako, už vím jak na to, no. Takže my se tam můžeme to zkusit, ale to fakt nestihneme na dýřek. 42:36, já už to prdím. Já už se připravím na PvPčko, snad nějak ovládnu. Snad jo. Doufám, že jo. Byl bych smutný, kdybych hned prohrál, ale máme jako dobrý brnění, musím říct. Máme fakt dobrý brnění, máme tady skoro full dia, až na 2 věci. Tamhle týpek má ještě horší věci. No, ten má dokonce, ten nemá nic dia.
Já mám diamet. Jo, mám diamet. Nikdo to nedoskákal, takže jsme se všichni umístili na to. No, tak to bude ale napínavý PvP, jelikož všichni tady mají tak super ty. Nevím, jestli jsem zmiňoval, ale hrajeme mapu. Tu Mushroom, ale tu jsem asi říkal. A tenhle typ Fudia. To jste se jste normálně udělali. Lidi. Dobrý. Teď měl očividně žádnou šanci. A my jsme ho tady normálně vykillili. Tady další týpek. Sorry týpku. Mám si healouk. Po tobě můžu jít. Týpek nás vypne, jelikož má dost lepší. Věci, no nevadí, máme 2 životy. A Dela má 1, Noah má, ty nejlepší mají 1 život. Jo. Víte ten, co byl vedle nás? No, tak to mám na 8 sekund od drhu, ježišmarja. Lol. Oni týmujou? Lol. Jako on nešel do toho druhého, jo? On šel do mě. Lol, no tak to je jinak srabátky. No tak to je jinak slabý. Kolikátí můžeme být umístění? To je 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nejhorší 6, což je super. Můžeme být 6. Maximálně, jo? Kam jdu jako. Furt 6, jo? Hele, ten má 1. No, ten má 1, tak kdybychom ho zabili, to nezabiju, ani náhodou, to radši zdrhnu, protože, no jo, no nevadí, no, umístíte se ze 6, myslím, 1, 2, 3, 4, 5, ano, 6 jsme se umístili, tady týpek to, tak tady se schovává, já se podívám, nepodívám. Nevím, jak dlouho natáčíme, ale možná bychom si dali ještě 1 arénu, takže já se na ní rozhodu a zatím čus. Tak jo, tak jsme na mapě Fallen Kingdom tentokrát a jdeme na to. Doufám, že tady budeme mít nějaký dobrý lucky bloky na to začátku. Oh, nice, tak jsme začali z Vostera. Nice, hodně se daří se. Oh, fuck bitch, ono se fakt daří. No. A to je dobrý, že ten Giant Zombie nic neudělal. To je výborný. Nepokadíme ten začátek, ale první hru se nám dařilo. Byli jsme 4 v parkouru a 6 v PvP, což chce nějakou druhou odvahu. A já myslím jako na to, že neumíme PvP, že je to fakt super. Tohle, nice. No to je úplně easy. No, tak něco nám tady padlo. Enchanták nám enchantovat. Tím si nasadím tohle. A snad nás to... Cože, to mě jinak buglo? Jinak mě to buglo, ne? Kde nevyskáču? Já to prostě nevyskáču. Takový jednoduchý jump, ale prostě... No, jsme někde, uprostřed. Skoro, musíme... přidat. Musíme přidat. Musíme ale hodně přidat. Checkpoint. Není. Checkpoint je tam. Nevadí. Dáme. Nice. Na pána. Plus. Fakt? Za fakt? Hele, to se hodí. Mám jako zvětlej. Hele, srdíčko navíc. Ale už jsme zase 4., 5., 6. Musím se nepletí. Musíme ale rychle dohnat. To musíme hodně rychle dohnat. Tak, výborně. Na pána zatím.
OK. Jsem za křik. Nevím, tuhle jsem to ještě ani nehrál. Jsem furt hrál nějakou Mario. Která tu jsem si chtěl dneska zahrát, no. Když to nám panu Mášovi. No to je easy tam to je úplně jednoduchý. Ale prostě to nejde skočit. Kode, jo. Jo, tak tuhle jsem nikdy nedoskákal jsem. To říkám. To jsem prostě nedoskákal. Mám jako věci máme docela na prd, jo. Jako a ty ještě, že jsem to nedoskákal. Hele, furt si držíme uprostřed, to jak? O, a před náma je z 8. Nevíš, když má nějaký šedý. Šedý nějaký. SV4 idy. Tak. Do prdele. No jasně, ještě mě to bugne, vole. Easy business. Já to nedoskočím, a ten šedý to... No já... Tyjo! Takhle ztrácím úplně. Tyjo, tuhle mapu nedoskáču. Už úplně to vidím před očima. To neskočím. Nice. Co jsem říkal, no? No, kurník jsem říkal, ano. Říkal jsem kurník. Tak, takhle skočím. Nice. Ty vole, poslední zasraný skok. To si děláš prdel. No, 17 sekund. Ty vole, to je v řiti. No to už. Ne, tyjo, jsme úplně bez věcí. Úplně bez věcí. No tak to je zlý. Tak to je zlý, no. Ale i tak bylo to docela povedený. To natáhne toho prdím. Vůbec nemám žádný věci, no. Víte, jsme z chudé rodiny. Já mám ten diameč, no. Což je super. Tohle bych mohl jít. Dám mu záda. No tak to ani nevím, jak jsem vypl. Mě nedal ani hit, chudá. Pojď. Tak nevadí. Tak jsme to projeli. Ale už máme, myslím, 2 kily. Vyžrali jsme mu, ne? Nebo ne? Jo, vyžrali jsme mu. Oh, nice. Tak jsme dobří, no. Tak tohle chci. Ten prostě můj už to říká. OK. Teď jsem to posral. A ten bude mít teď na chvilku regen. A já mu takhle naskočím záda. No. Sorry, já jsem nech... Cože? Počkejte, healing 1, nebo 2? Tak to je 1, no tak to chápu. To chápu, když to je healing 1. Já máme ten amulet, co? Ale jsme kolikátí? 1, 2, 3, 4, 5, 6. My zase 6, wow. Tady schovám. A tady to je. Velíky. Jsme na tom hodně blbě s jedním životem. Tam se 3 fajtí. Tak ať se dofajtí.
Já si tady vezmu pár věcí a zkusím najít ty jiný, protože tam se Fighty 3. Sakra. Hello! Jo, on měl meč. Já myslím, že mi hitoval sekerku. No nevadí, no. Končili jsme zase 6. a já doufám, že to nevadí. Je to bylo takový to PvP, takže vůbec neumím, že jo, easy business. No a prostě já bych... Co jsem měl, ty vole, to dneska hulil, nebo kůril, nebo prostě co jsem dneska měl. No samozřejmě, už se loučím tohle krásného, dlouhého minutového videjka. Doufám, že tam videjko líbilo, pokud vám dejte like, za 20 lajků bude další videjko odsaď. Samozřejmě nezapomeňte sdílet, jakož na 150 odběratelů už něco potřebujeme. Asi takový, jak to mám prostě říct, potřebujeme už prostě větší zhlédnutí na videu, vlastně na videu a celkově i na channelu. Potřebujeme víc lajků, aby jsme nebyli za nějaký noobky, tak sdílejte. Dejte like, nezapomeňte, pokud se vám videjko líbilo, teda dejte like. Popřípadně, jestli nechcete nadále sledovat, dej odběr a pokud se ti to nelíbilo, tak dej i tak like. Tak já doufám, že se vám videjko líbilo, pokud ano, tak dejte like a u dalšího videjka čů.